Čusík, chtěla bych vás informovat, že máme nový merch v Robloxu, je to Mikča, krásná. A máte ji v popisku videa, takže se na ní určitě mrkněte a užijte si videjko. Ahoj, já jsem Matka, víte, jsem se u Robloxu s Vendou. Čus. A mám tady paintball, tady si to opět zahrát, protože se strašně na to těším. Vendo, jaký seš tým? No, já myslím, že ten druhej. Druhej, jo, já jsem červená. Já ti neřeknu, ale myslím, že modrý. Jaj, teďka akorát jsme právě k Vendovi točili a jsme stále teďka dneska, nám to prostě nejde a jsme proti sobě! Tak nic, no. A vidíte, zabila jsem ho. Hej! Jsi to chtěl takhle hezky obejít, jo? Jo. Je fajn, že teďka máme jinou mapu, protože k Vendovi jsme točili jinou. Jo. Ne. A strašně jsem se tam naštvávala, protože týpek, který bude asi v proti týmu, si myslím, takový bílej, toho si všimnete, protože to budu zase nadávat, tak furt mě zabíjel, ale prostě ten byl všude, to byl Takhle? Já po tobě zase něco hodím. Ježíš, tak já prostě promiň, no, tak jako mám dobrou mušku. No, to určitě. Ale... To bys mě zabil teďka. Co? Jo, a i po Vendovi jsem házela věci. Jo. Byl jsem tady na odstřel. Protože jsem si šetřila na zbraň a Veda mě furt zabíjel, prostě jsem byl všude. Takže jsem po ním hodila jedno týsek. Bohužel jsem se netrefila, což byla škoda. Já ti dám, že škoda. Netrefila, ale já se jednou trefím. A tamhle nějaká holka kempí. Už je mrtvá. No jinak je super, že mám jenom mapu, to už jsem vlastně říkala. A vidíte, já už zapomínám. Ano, Maki zapomíná. Ne, já jsem teď umřel. Už jsi umřel? Jo. Kecáš. No teďko jdu ze spoda, tak asi. Dva jsem zabilo. Nech se vysmívá už, ne? Teďka tam nějakou dobrou centrinu. Maki, no. No, jsem tě zabila? Jo, yeah, sorry. To jsem nebyla já. To jsi teda byla ty. To jsem nebyla já, to byla centrina, kterou mi už zničil někdo. No to je dobře. Sakra, musím jí tam dát znova. Ne, nic takovýho, nedávej sem nic. Proč ne? Nikdo to tady nechce. Ale já to tam chci. Ne, tak jo, mám jí. Ne, nemám. Mám vlastně drona, pardon. Umři. Dobrý, bude ta jedna. Umři. Makino! Umři. Další umři. Ne! Hej, umři, jenom říkáte. Nějaký Alex mě zabil. Makino, proč jsi první? Jak mi tohleto vysvětlíš? No vidíš. A jo, Venda nemá rád, když jsem první, když jsem vlastně lepší než on. A kdo by to měl rád? Potvoro, ty jsi zase vyměnil zbraně. Jo, rychlejší. Já vždycky čumím na ty zbraně, který máš vždycky. Buď tu zlatou, nebo žlutou, nebo co to je za barvu, a pak tuhle tu černo-zlatou. Jo. Najdu dal centrenu, ještě tě zabiju, nezabiju, smula. Byl moc daleko. Támhle někdo někoho zabil. Dobrý, jsme tady dva. Kde pak seš, Makinko? Nevadí. Kde pak seš? Přesně tam, kde jsi byl teďka naproti mě, jsem umřela. A jo. Samozřejmě jsi mi zničil centrinu. Tak jsi snad na sebe upozornila. Tak to musím využít, ne? Ale. Ne! Jejda, mně přišlo, že já jsem do tebe úplně nahitoval jak hovado a nic. Já jsem ani neviděla, že by si střílel. Co? To je divný. Že jo. Maky... Já tě fakt taky fláknu. Nejvíc je nejhorší, že když... No. Ty budeš po mně ve videu házet to věci, tak si lidi po tobě nic jako špatného neřeknou. Ale kdybych začal po tobě věci házet za chvilku já, tak to bude... Venda jí tyranizuje! No, protože já mám lepší prostě lidi. Ne, to je takový to, že jsi holka. Vždyť je to úplně jedno, jestli jsem holka nebo Není. Ale je. Že jo lidi, že to tak je takhle, že byste hned na mě nadávali. Ne, oni mě mají radši, víš. I zmetku. K tomu už nemůžeš jen říct, co? Zmetku.
Není tohle to fér. Běž pryč. Cajku. Pohoda, furt jsem první. Běž pryč. Cože? Cajku, furt jsem první. Neštvi mě. A já se prostě na tu dálku netrefím, jak jsi daleko. A to já mám zbraň, která je na blízko. Jo. O, ona byla zlatá holka nahoru, ta byla celkem vychcena, tyjo. Jo. Někoho jsem zabila. Mě ne. Pardon. Jejda. Smetku. Taky mě těší, Vendo. Ale jako polepšil jsem si, už jsem druhej. Jo, super. Tady díky tomu, co jsem tady teďko dělal. Nahoře mě zabil lidi. Jinak, četla jsem komentáře a psali jste mi tam, že, nevím teďka, myslím, že to byly holčiny, co mi to tam psali, že taky se hodně naštváváte a že to taky hodně rádi hrajete. Takže aspoň nejsem sama. Jo, kdo by se z tebe nenaštval? Jsi blbý, tak jsem to nemyslela. Já jo, ahoj. Ne, já jsem akorát chtěla postavit tu centrinu. Já. A někdo dal k nám centrinu. Potvora. Já ji zničím. Super. Koho to byla? Centrina. Nevím, Moena. Tady je Benda. Jo, máš pravdu. Zapte ho! Už jsem chytil druhý dech, Maky. Do prči. Já tě prostě musím předehnat. Už jenom 5 kilů! Já to dám. No máš ještě 8 minut na to. Já, no tak to mě určitě doženeš, protože mě to jde jenom chvilkově, jakoby nejde to furt. A mě taky. Makina, co teď děláš? Odpal. Jejde, jenom umřel taky. Já jsem se do tebe nemohl vůbec trefit. Jsi tam furt lítala ze strany na stranu. Ach jo. S tebou normálně hraje moje kopie. Jo. Holčina, co má můj merch? Jo, vlasy. Tajta, vím jaká. Nemám ráda, jak to běhá pomalu. Sice jo, máte shift, běžíte rychlejš, ale běhá to i tak pomalu. Aj Vendo. Ne! Já jsem si to myslel, že tam mě někde vyskočíš. Z rohu. Z rohu, vr. Maky, ty už máš zase o 10 kilů víc. Maně, se ho bojím. Jo. Ne, tam mi dal někdo centrinu a opět nás tady kýlí. Já to musím obejít. Lidi, tohoto není moc dobrý. Maky mě takhle šikanuje. No, jsi chudinko, hlava. Dobrý, jsi chudinko, hlava. Ty, ten blbá centrina, už jenom kousek mi chybí. Nechte toho. Nezabíjejte mě furt. Na blbý místo jsem jí dala. Já to mám furt centrinu, jo. Má po 12 kg máš víc. Nevím, kdo jaký pabl tam střílí asi z místa z vašeho spavnu. Jo. Ahoj. Jo, střílí tam někdo z spavnu. Dva lidi. Jeden. Ale jako pe nahoru, pe někam dementně. Nevím, jako... Tak asi si myslíš, že někoho trefí? Tak, když si to myslí. Já bych mu to dopřála, jako chudinka. Tak, umři. Ha. Ne rozčilovat se, Market, a běžet! Běžet. Já někdo je u nás na spavnu, koukám. Jo. Kempí. Dobrý, po něm. Neměl šanci. Aha, tady má někdo odstřelovačku, boha. Odstřelovačka je v cajku. No jenže když jsi na dálku, tak ty si ho nevšimneš, že jo? To je ono. To mě v tom štvuje. Kdo tady? Projdem, dobrý, zatím nikdo. WTF. Ano. Co to bylo? Co pak? Makino, proč jsi furt první? Ježiš, pardon. No to ti teda neprominu.
cípni. Jsem se, že si mě nevšimneš. To si ti teda všimnu, ale tvoje pojebana, tureta ne. Jak roztomila. Já ti neřeknu, ne, že to není roztomila, co jsem chtěl říct, boha. Tak kolik těch turec tam máte na vedle sebe? Malinko. Já ti dám malinko. To pojď, ale už chtěla dát dobrý. Turetu a nešlo mi to. Jo? Na tom kopci to nešlo. No. Ježišmarja, teďka mě zabil můj klon. Tvůj klon? Špatné je to. Měl bys si ty klony vychovat. No, a víš co, že jsi třetí? Jdeš do háje. Neštuje mě. Pardon. Neprominu. Jak by mi přišlo, že možná nějaký hacker tady taky zase. Jo. Od vás, ten Fafazo Zone, nebo co to je? To je Václave, ty tam máš turetu. Ne, ne. Teda centrinu. Proč tam říkám ne. Tureta? A jo, teďka u vás Bumbo, zase jsem byla úplně pod kopcem, byl úplně nahoře. Jakože ještě za, že mě nemohlo vidět a trefil mě. Zvláštní. Bumbo. To je jak Dumbo. Makino, chcípni! Dobrý. Ty potvoro, ty si tam dáváš dvě centriny. Ale tak to bylo, jsem tě zabil já, víš? No já vím, ale máš tam dvě centriny. Tak nějak vydělávat ty peníze musím. A ty killy. Sbírat. Oh, já jsem lepší jak Maki! No já tak to ne. Jo. Ne. Koukni. Já jsem to viděla, o jeden. O dva. Pohodě, já tě došenu. Jo? O tři. Klidu. Já vím, že máš sice Vánoce. Makino. Mhm. Ser. Já ti dám nějakýž Vánoce. Zatím je to o dva, teďko koukám. Ne, ne! Maki! Ano. Proč máme stejně? Já nechci. Co nechceš? Dobrý, mám víc, dobrý. Dobrý je to. Vyrovnává se to, dobrý Popičko, to. Popičko, ty to nějak strašně hrotíš. Jo! Jo, já vím, proč máš víc, protože ty tady máš ty centriny, jo? Oni ti naháňají ty killy, že jo? Ano. Takže když se tak vezme, tak... Furt jsem na tom líp než ty. Ne, ne. Ale jo. Neboj, už je tady mít nebudeš. Cože? Žádný takový. Dám si sem další. A pořádně. Hezky si je tady nandám. Makino! Jak tam pes rohu ne? To je zase s tou ostřelovačkou. Teda musím říct, ale ty centry jsou hodně dobrý, když jich tam máš hodně. No takže stále to není jako fér, víš, když se tak jakoby vezmeš. Ale ne, ty máš taky všude centry. Co kecáš? No ne, že všude, ale dáváš si je tam. No to sice jo, ale nemám je přímo na tom, že jo? To jo, no. Na tom místě. Ty zase s tou ostřeločkou, já toho s ostřeločkou nemám. Bude v klidu, Marketko, žádný vrásky, hlídek. Maki má nervy. Ano. Nedivím se, ale. Dvě kolky tady máš. Jedna mrtvá. Druhá mrtvá. Maki, no, nech mi je. Třetí mrtvá. Maki. Čtvrtá mrtvá, ještě nějaká další. Ty takhle tady vydělávám prachy, jo. To je strašný tohle. Já jsem tě mohla vzít dezadu, ale slimák tě zachránil. Slimák.
Ne slimák, simíček, nebo... No já říkám slimák. Okej. Slimák. Pardon, ne, holčino. Ne, fakt, že slimíček. Ale ber to ze srandy, jo. Maky, fakt, že slimíček. Já vím. Já myslím, že simíček. Ne, ne, slimíček, já vím. Úspěch. No, ale máš to jenom díky těm centrinám. Takže jestli nechceš horší než já, takže lidi napište tam, že Venda je noob kvůli tomu, že používá jenom centriny. To nevadí, ale jsem první. Jinak tady to ukončíme, doufám, že se nám to líbilo, mě moc, ale vyhrála jsem, takže Venda smůla. Ne. Ale jo. Takže se mějte krásně a určitě se uvidíme do všeho videjka, takže čus. Čus.